Zdravím všechny tankisty a všechny ostatní, co se na toto video dívají. Předem bych se chtěl omluvit za neaktivitu, ale byl jsem nemocný a byly Vánoce. No, ale k věci, chtěl bych, abyste pod toto video napsali vaše otázky. Nemusí se jednat jen o otázky na mě, ale může to být něco úplně jiného. Například typická otázka, kdy bude další video, které teda vyjde zhruba v neděli. Tak šup, jděte psát. Jo, a nakonec bych chtěl říct to, že jsem se dostal do hashtag ME. Doktor, vylečili jsme vašu rakovinu, karta zamětnuta, doktor! Kamo ten song?